Hustý déšť doprovázel první Oldies Party, kterou v Napa Jedlích za podpory města odstartoval v sobotu večer opavský DJ Honza Horák. Se zábavami v retro stylu má bohaté zkušenosti. Tuhle tu Oldies Party s názvem Get Back už jsem několikrát dělal, nejenom v Opavě, ale třeba taky ve Valmezu a na jiných místech. A protože tady v Napa Jedlích mám dlouholetého kamaráda, taky půjde popaváka, který hraje ve skupině The Pohoda, tak říkal Honzo, co kdybychom jako ty a moje kapela udělali takovou akci i v Napa Jedlích. Takhle to někdy na jaře jako vzniklo. Na stylově laděném večeru předvedla kapela The Pohoda klenoty z repertoáru nejlepších hudebních interpretů 60. a 70. let minulého století. Rockové kousky od Beatles, Purple nebo Olympiku nenechali návštěvníky na pajedelské Oldies Party dlouho sedět. I v hustém dešti se pod pódiem začalo tančit v rychlém i pomalém rytmu hudebních evergreenů.